Košar. Děti a manželka. Děti a manželka. Zlatan Ibrahimovič. Tak, to byl asi titul. Těch gólů jsem střílel celkem dost a já jsem střílel jenom krásný, takže všechny góly byly nejhezčí. Tak to bude hodně lidí. Jennifer Lopez, Eva Mendes, Drew Brees, Tom Brady, Zlatan Ibrahimovič a další asi 150. Trošku flegmatik. Trošku cholerik, ale pohodář. Geometrie, dílny a hudebka. Metallica, YouTube a z českých asi Lucie.